Tak já doufám, že už jsem dozrál, že tam je, vnímám to tak, že jsem dostal důvěru a teď je to na mě, abych to, co jsem nabral, abych to zužitkoval potom v té své práci, no, v toho hlavního trenéra. Jak by ten fotbal podle vás měl vypadat z hlediska Sigmy? Tak chtěl bych navázat na tu práci, která se tady dělala dřív, už za doby pana Bricknera, prostě aby se hrál atraktivní fotbal dopředu směrem hodně soubojový, aby tam bylo napětí, aby diváci z toho měli radost a aby jsme vyhrávali samozřejmě. Abyste vyhráli, na to musí být kádr, takže jak by podle vás ten kádr měl vypadat, kde vás tlačí Bota, jak byste si to představoval, aby ten tým fungoval? Tak Bota nás tlačí na krajích obrany, protože tam zatím máme málo konkurenci schopných hráčů, ale zase jsou tam mladí hráči a zase by to chtěl na ně čas. A samozřejmě, pokud se zdraví Míša Ordoš a pokud se Martinovi Dlažovi podaří střílet dál góly, tak nebudeme potřebovat hráče s gólama, ale já si myslím, že každý hráč gólový je dobrý a ten se vám taky hodí, samozřejmě. Je to hodně o ekonomice, teď se o tom tady mluvilo. Cítíte, že Sigma spíš bude posilovat nebo oslabovat a s tím samozřejmě přichází ruku v ruce asi nějaké cíle, s kterými jste byl angažován? Tak pocity. Všechno je dané ekonomickou situací. Já, když se to nepodaří přivést nějaký kvalitní hráče, tak budu pracovat s tím, co mám. Samozřejmě tam těch talentů od 19 počínaje až teďka k Ačku je hodně a dostanou šanci prostě. Jiná cesta asi tam nebude. Měl jsem v hlavě několik kandidátů, ale jednání probíhaly konkrétně pouze se dvěma kandidáty a pro Martina rozhodlo to, že už má dlouhodobé zkušenosti se olomouckým klubem, ať už jako hráč nebo jako trenér. Trénoval u nás i mládež, působil dlouhodobu jako asistent u prvního mužstva, působil jako hlavní trenér B mužstva v loňském období. A i to, že vlastně v těch posledních měsících, kdy převzal mužstvo, ta hra byla zlepšená, že prostě je to ten člověk, který zná tu naši filozofii, kterou bychom se chtěli zaobírat. Vy jste na jaře říkal, že tam jste nebyl spokojen s tou hrou nebo s herním projevem. Mm-hmm. A co se naopak tedy změnilo s příchodem Martina Kotupa na tréninku i ve hře? Mm-hmm. Tak my jsme se bavili o tom, že ta naše hra byla hodně pasivní, zejména co se týče defenzivní činnosti. Po příchodu Martina Kotulka jsme začali být mnohem víc aktivnější, začali jsme v té naší herní činnosti více používat pressingových situací, přímočarejších rychlých protiútoků. I utkání v Plzni v Jablonci bylo mnohem víc konkurenceschopnější než utkání se Spartou. Vy skládáte teďka nově ten kádr, ekonomické podmínky jsou nejdůležitější, takže jaké kladete před trenéra cíle? Zatím neklademe žádné cíle, nevytváříme si cíle, uděláme všechno pro to, abychom ten kádr byl náš co nejsilnější, abychom byli úspěšní v té následující sezóně a podle toho, jak se nám to podaří během následujícího období ten kádr složit, tak potom si budeme stanovat cíle. Jste říkal, že nejdůležitější je hledání lídra, takže jestli jste to mohl říct, koho tedy hledáte a proč? Když budu konkrétní, tak bychom chtěli přivést takového podobného Radima Kučeru, hráče, který je spjatý s Olomoucí, který má tady, abych řekl, pozitivní vztah ke klubu, který bude mít spoustu zkušeností a který je schopen předávat ty zkušenosti hráčům v týmu. Takových hráčů asi moc není, tak kde je budete hledat? Právě protože moc není, tak se snažíme komunikovat. Samozřejmě někteří hráči jsou pod smlouvou. To jednání jsou už delší dobu a budeme se snažit o to v následujícím období. Když se nám to podaří teďka v létě, budeme hrozně rádi, šťastní. Může se to stát, že nám se to podaří během podzimu nebo zimě.